Ahoj, děti. Dnes se podíváme na stranu označenou Z3. Začneme prvním cvičením. Víš, čtete zadání. Děkuji. Přečti sloupce. Co budeme číst? Krátká slova, kterým říkáme předložky, ale budeme je číst společně s tím obrázkem. Připravíme si to pomocí motýla. Takže začím... Za domem, dohromady, dupneme na to za. Začím za keřem. Začím za stromem. Nyní začím za sněhulákem. To bylo trošku náročnější na vyslovení. Za lavičkou. Za oknem. Tak, předložkové vazby připravené. Nyní si přerušte video, zkuste to přečíst samostatně a ještě se vraťte. Pro jistotu to přečteme ještě jednou společně. Děkuji. Tak jdeme číst a pěkně dohromady. Čteme sloupce. Za domem, za keřem, za stromem, za sněhulákem, za lavičkou, za oknem. Máte dobře nacvičeno. Určitě to použijete v následujících cvičeních.